na nejšílenější věc, kterou jsem kdy v životě podniknul. Po cestě jsme se rozhodli, že si dáme snowboard nějaký rafťáky. Čau Jirko! Chystám si udělat pořádek v životě a chystám možná album. 40% není Morava, brach. Kolik, řekni stop! Slyšíš, že to největší ticho na celém festivalu, ty pičo, fuj! Odpálili jsme Vysočinu. To bude nejhorší bol, brácho. Tady Elza s tou druhou. Hlídaj hulení. A máme tady kluky z podcastu Bez názvu. Jak se jmenujete? V životě jsem asi neviděl nechutnější mikrofon. Ale ta důležitější informace je, že spolu pojedem tour, Creamy Blog on tour, milionovej hype man. Jako trošku se bojím, aby mě ty lidi jako nevypískali, no. Tak. Tohle není rapový koncert. Říká bodem, že jim ale když si zavrali ty dveře, byla co na mě nadělá. Ani jedna mi nechyba to, co vzala si nebere. Jo, by stačili, jak jim nebe. Dár vlogmaní, takže právě teď jsem v Makarský, je pátek 11. za 20 minut 12 hodin a já mám být v 6 na Alarm Festivalu na Vysočině. Měl bych jet autobusem, který mě hodí do Splitu, ze Splitu mě hodí druhý autobus na letiště, měl bych tam mít tak hodinu na to, abych stihnul letadlo. Hned den na to jedu Culture Festival, ale teď se hlavně potřebuju dostat do Česka. Tak jsem všechno stihnul. Právě teď jsem na letišti ve Splitu. Ve 14.40 mi to letí, jdu se odbavit. Na nejšílenější věc, kterou jsem v životě podniknul. Budu teď hodinu čekat na odlet. K tomu si tady budu dělat přípravu, protože se vidím tady. Ty, jestli ještě nemáš lístky na ZČ After, tak si je na zajíc koupit. Jsme v Česku, ta stihne všechno. Spoustu z vás se mě samozřejmě ptá na kauzu Sergej a Kubenka. Vyjadřovat se k tomu asi ani nechci, myslím si, že je to věc těch dvou. Vůbec by se to nemělo expozovat ven, jestli se to stalo, anebo nestalo. Není to ničí věc, nikomu do toho nic není. Nevím, myslím si, že by se na to měli lidi vysrat, chápu, že je to teď vole nejvíc řešený téma, ale já se třeba soustředím spíš na své věci. Každý si má zamíst před svým prahem a nařešit takovýhle věci, takže... Takže zamíst. Přiznej, že seš gay. A teď se expoznul, to zažaluju tě. Takže jsme v Praze, Maty, fotograf, jeho přítelkyně, která udělala skvělý aftermovíčko z Majálesu. Tenhle čurák, to už víš, že? Nasedáme do auta a jedeme směr Vysočina. Soundloudstore.cz, slevový kód mili10. Je to tak. Já jsem dneska prostě ucestoval vzdálenost 100 km z místa, kde jsem byl do Splitu, 1100 km letadlem, dalších 50 km po Praze a teď 200, vole, já ani nevím, neumím počítat. Stěžuj si a kurva držubu, jedeme. Držím bíču, jdu se učit speaking. Po cestě jsme se rozhodli, že si dáme snowboard nějaký rafťáky. Čau Jirko! Ahoj! Kam jedeš? Mána ty píčo, Jirka Mádl, ty vole, ceníme, big up jako. Já mám chodit snowboardovat, kámo, a jít na raft. Olprej, přísám, tam sedí Jirka Mádl, to mi nejde, koko, to já říkám, není to ono, ale zkusíme to, čau, mána z píčo. Takže, potkali jsme Jirku Mádla, měl nás trošku v píči, ale chápu, jsme v koloni, dával pozor na cestu, nemá svýho kameramana. Ne. On točí raftáci dva dneska, on spěchá. Jsme tu, jsme v Konešíně, jsme na Vysočině, stihlo se všechno i přilítnout, ty vole přijet. A proč jsem byl dřív z Chorvatska tady než ty z Brna? Protože byla D1. A.k.a. Marek Skula, čau pane. A.k.a. Marek Skula, řekni mi, ty jsi dlouho nebyl na scéně, chystáš něco? Tady je Čepi Beats, ještě toho neřeš. To je jen tak z nuly. Chystám si udělat pořádek v životě a chystám možná album, ale... Možná? Je to se mnou složitý, takže jako... Kámo, především gratuluju ke škole, ty vole. Teď jsem to chtěl zmínit. Dámy a pánové, dnes už to není jenom Indigo. MGA Marek Skula, a.k.a. MGA Indigo. Indský god. Jsme tady úplně na vesnici, jakože úplně nowhere. Tady je pole, mezi tím je stage, tisíc lidí a pole. Nejšarot kluci Alarm, fakt perfektní. Jako mega zodpovědní. Tady chatky, ty vole, ale tady Radegas 10, vole, a jsme prostě v kempu a je to totálně nádherný, jako cítím se jako doma. Přišly zprávy z backstage, halo, jsme na vesnici a volá Slivovice. 40% není Morava, bracho. Kurva, já se
jsem se na vás těšil. Já jsem velej, před malou chvíli jsem přilítnul, těšil jsem se za váma. Já si myslím, že to nebude protahovat, protože na stage pustíme mladýho, talentovaného, ambiciozního rapera. Lety umíte udělat bordel! Já nabírám rychlost! Jste dokonalý tohle, v Praze na Mája lese. Mezi jeho nejúspěšnější. Mezi jeho nejúspěšnější tracky patří třeba Nemr s tebou nebo Praha 2, a jelikož reprezentuje mladou krev, tak se píš, že je mladý a hladovej, dámy a pánové! Black Angelica a Great Mopiče! Ale mocí neč! Tohle je takzvaně How to Basic. Nemám otvírat. A všetci konečí, všetci alarmist, všetci B-boy black, všetci B-boy black. Hovna, hovna, řešej sračky, strašný píčoviny. Já tady chcípu, to je takovej debil ten Lukáš.
Tohle to by byl Alarm Festival, bylo to skvělý tady na Vysočině, na vesnici. Já už tady ležím v postýlce, jak na nějakým táboře. Škola v přírodě, bro. Škola v přírodě. Zítra odbombíme Liberec, dobrou noc. Dobré ráno, vítám všechny vlogmany. Já vlastně dalmatýny. Vítám nějaký vole dalmatýn. Jo, vlogmany dalmatýn. Odpálili jsme Vysočinu, jakože vesnická veselka ve stylu. Okay. Je tady s náma i Luky, klasicky. Klasicky rozmrdanej na hovna. I Gleb si to užil, ty vole, Kojo, Maniak, Indigo, ty vole, super jsme zakalili. Vstávali jsme v 7.30, jsem trošku rozbitej. Trošku. Nejsem moc ready. Míříme do Liberce, dneska Liberec, Culture Festival, Liberec. Poprvý cením. Brabec game, já mám. Z vlogu vole National Geographic, ty kokos. To bude nejhorší bol, bráko. Tak jsme tu, už jsme přímo i v areálu, tady v backstage Culture Festivalu Liberce. Tady máme takhle backstage, teď se podívat. Tak jenom chci ukázat, jak Rest je strašně zodpovědný člověk. Všichni kalej, tamhle. Smek, Kalí, Sofian, Kalí, Sebastian, Kalí a Rest. Voda, voda, jediný co necením, že není zero. Jediný se necením, že není zero, ale jinak cením, ty vole. Takže tohle z toho bude Culture Festival v Liberci. Pojď si to s námi užít a odpálit další festival roku. Nepřeji si být zveřejněn na těchto záznamech. A na trud ho tam dáš. Tady je tato věc. To jako ne vždycky pochopíš, co to je. A proto tady je od toho tato cedulka, která ti řekne, že to je stage. A jestli jsi interpret, nebo kdokoliv, zvukař, stage manažer, cokoliv jinýho. A prostě ty jsi úplně ztracený. Vole, vidíš tu ceduli a řekneš si stage. Tak tudy já jdu, díky. A hlavně já tady celý den budu takhle stát a ještě to ukazovat, jakoby, aby to fakt věděli. Hej. Nefunguje mi mikrofon, tak dneska to dám hlasivkama, který jsem si dojebal už včera. Tady Elza s tou druhou, hlídaj hulení. Tak to je, když potřebuješ zamaskovat všechno, dej to do penálu, jakože jsi přišel z první třídy a všechno je safe. Je to vlastně na parkovišti ski areálu pod Ještědem. Chápu, že některý lidi prostě nechtějí dát ty lové za ten lístek, ale já si myslím, že za tu dřinu těch promotérů a interpretů a všech, kteří to prostě pořádají, tak tohle to stojí a ty lístky nejsou tak drahý, je to worth it. Proto, tamhle sto. Ne. Tím, jak to pořádá Samba, Big Up Samba, tak ball in every season. Takže tady zaházet i na koškám, víš jak. Dunk, goal, ball, telefon. Mě bolí ruka, vole. A máme tady kluky z podcastu Bez názvu. Jak se jmenujete? Bez názvu. Bez názvu, nemáme ani jméno. A proč? Proč? Všechno má svůj název. Ale tohle je bez názvu. A je to bez názvu. Takže vlastně název je bez názvu. Vlastně. A ten název? Je to krutý, vole, že jsme vlastně repeři. Hej, počkej, a ty jsi udělal nějaký? Jo, párik jsem jich měl, no. Párka to se zaspíval do majku. Pojď to dneska dát. Jsou na Pokémony, ty píčo. Pokémo. Hej, vlastně si nepamatuju žádný text ty písničky. Já jsem je nikdy ani neuměl. Ale tak na tom... No co pak? Něco udělali, ne, na tom Slovensku. Po vypíču. Hele, jaký máte ještě plánu hosty? Do podcastu. Dá se s náma plánovat, Vláďo. To vlastně to, ta firma nefunguje. Vlastně. Ona funguje, na čem firmuje, firmuje vaše... Firmuje, no. Funga. Ta je vlastně... velké slovenské jméno, snad někdy přijde. Je z takový jedný trojce? Dá se to tak říct. Dá se to tak říct. Ale řekl jsi to, ty, já nevím teda. Já teda taky nevím. Já jenom když typu... tak jsme tam měli už fakt skoro všechny Pokémony. Krom tohohle Pokémona. Teď tam budeme mít Honzu Stracha, už máme na to přijde. Jo, nice. Jo, jsem přišel. Kdo bys tam chtěl ty? Ty vole, Ektora. Já taky. Jak se tak... A je to trojice Filip, Vláďa a Samba, jako podcast bez názvu! Máte strach, že vás praští tak k zemi. Jo, tak on je takový vtipálek pak. Je vtipálek, no ale... Dámy a pánové, za malou chvíli na stage dorazí Šimi!
track, ruce i prawda, wszyscy zły szlak, wszyscy fakta, wszyscy fakta. Zrobimy slajby kip, hej, powiem inaczej, no kiedy bale, kiedy nie, kiedy i uprawimy PC, bo na to, że mamy życie. Użyjmy si time, ludne aj, bez slow, yo, użyjmy si life, I get some brown. Resta, to je pro mě premiéra, velká čest, protože Rest je, ty vole, legenda, freestyleovej mistr, líbil se mu speaking, tak se na to těším, těším se na jeho show, protože jsem jí snad naživo ještě neviděl. Já když se tak dívám na ty hodinky, tak si myslím, že je čas hulit, protože na stage přichází Orustovat Liberec, jedinečnej rád! Já. Velmi cením. Kdyby ti přijíli, to bych jim dál. Liberec, jak se máš? Tak, všude kolem budu víc klidu. Nic ještě nový sloky. Důle mi 60 minut. Vítej na minovým poli, tlak. Zlazím graná, bacha padá barátí na bok. Nejsem faráš, pod rukama prošla tu na drog. Mluvím za náš. Vyroba nikdy neviděl, nemaj kůl. Co jim bez ono dělal hodnou kůl. Víme jedno, se je každý půl. Jsem tam až u nebe, hůl, baj, hůl. Prima beat, bolu jak katana, banda na gitara, santa na vesmíra, mandala, baka na baklava, mistra, bada, banana, baramana, zanda. Jedu na krev jako Solomon Gay, mír a láska, peace. Věř mi, že nechceš být, ve. Vem si, jak velká legenda Rest je, i obrovský jména jako Izo, rapuju o člověku jako je Rest a spousta dalších, i ty musí zdát hold Restovským. Moje sestřenice je zubařka a tady z rodiny jsou taky další zubaři, takže posílám nějaký zubařský materiál. To je nějaká vrtačka, kámo, čím ti vyvrtají zuby do hoven. Dominiku, dej si. V životě jsem asi neviděl nechutnější mikrofon. Tohle to celý má být takhle černý, ať se podívej takhle z vrchu. Já ti říkám, že na tom mikrofonu tancuje syfilis, valčík, vole, s ajcem. Čím víc zvednu ruce, tím větší budeš dělat bordel, OK? Tak pojď všichni dohromady. Právě jste hladil rádio Big Boy FM. Tenhle ten rapper začínal jako hype man žánru drum and bass, u kterého tak trochu zůstal. Rapoval jsme se jich 13 letech a proto já se ptám, jsou tady mezi námi nějaký chudý mozky? Dámy a pánové, bratislavská legenda Big Boy Glock! Rolly, rolly, limp, whisky, pijeme šedu, huzáme whisky, nad ranou z nebo hovorí počínsky a potom půjme na fakovinci. Děravý posluchače na večnici, na prvou brev a na druhou biznis. Gacha bass, na srdcu se do. Gacha bass, na srdcu se do. OK, gacha bass, na srdcu se do. Gacha bass. Jedu za stopíči 42 hodin, vole, non-stop jsem hype. Kudredina, fuck. To je můj oblíbený do píči, vole, Commander Pump It Up. Dalším interpretem dnešního festivalu je Hard Rico. Zdravím, čaudo. Já si myslím, že Rico to tady dneska odjebe, ale ta důležitější informace je, že spolu pojedem tour, Creamy Blog on tour, jak jsem říkal, milionovej hype man. Vidíme Rico se na tour. Rico zajímavá show, kurva, každý mě chce si vidět bordel. První tour, takže se musím ukázat trochu jinak, než to znáš. Dámy a pánové, mladý hustler a Ďáblův syn, please welcome. Dohle živě raduj, když ti jdu mora, tak neskoušel hát.
Kamo, tak tohle to byla malá ukázka toho, jak budou probíhat tour u Hardricka. Těším se na to, kurva. Jestli bude takovýhle bordel, tak to bude fajn, ale já chci vidět větší. A právě teď se pojď se mnou podívat, jak vypadá taková show Hardricka, abys věděl, jak to na té tour bude vypadat. Samba, udělej biga pro ně. Jestli máš rád sambu, napiš do komentu Ball in Every Season. A teď už lamač ženských srdcí, crush každé holky, pojď se mnou. Čau, Brouka. Hele, zeptám se tě na jednu věc. Tak mi řekni, kde teď spíš, s kým svoji hlavu ztrácíš. Je silný ještě, víš, jestli se někdy vrátíš. Dana pánu milionovej. A tohle je Sofian. Největší lamač, lamač ženský srdcí a kráš. Strašně, no. Je to kvůli těm kudrninám, ale reálně, mám je hezčí. Ty máš taky, kámo. A já mám přírodní. Ty máš krás, já mám přírodní. Jakože, včera jsme s Indigem říkali, že jsme dvojčata, ale s tebou... Trojčata, kámo. Jsme trojčata. Jak se těšíš na show? Kámo, těším se jak svině, ale jsem hodně nervózní, mám strach, protože tady jsou samý libový tvrdý jména jakoby z rapu a pak jsem tady já taková popová sračička vůči, nebo oproti těmhle lidem, takže jsem takovej... Bude zase změna trochu, bude to pestrý. No, tak jako trošku se bojím, aby mě ty lidi jako nevypískali, no, tak... To neuděláš. Myslím, že ne, jo. Jako já si myslím, že vlhký panenky tam budou v té přední řadě vstát furt. A ty tímci budou jen tak stát a prý. Reálně, ty musíš hrozně srát ty týpky, vole, protože oni vědí, že bys jim zbalil holku kdykoliv. Vystáš něco novýho? Kámo, dělám teď album, no, nový. Máme k tomu plánovanou naši jako první tour a máme k tomu jakoby poslední zastávky jsou Roxy, nebo je jedna Roxy, která... Vyprodaná za 4 dny. Za 4 dny sold out, takže teď budeme přidávat další, no. Tohle z tomu se říká profesionální práce. Totální soustředěnost na svůj job. Já si myslím, že tenhle ten rapper je legenda tady na té stage, i tady na té scéně a budeš ho poslouchat díl než půl dne. Dámy a pánové, Esquire Batman roku A51, Chimera nekonečno. Tohle není rapový koncert. Je to čirá hefa, nikdy nejste rýšit na tanku. Jsem Ashley White, žiju ten flavor life. Nechci lies, lidi co se vyznají, vidí, že tu není high. Tohle je motivační písek. Přefetuj se vegan a zapísek. Tohle jsem napsal před 60 miliony let, udějte bordel pro Ice Cream Boys, kurva. Když Smek dorazí na show, tak nemám vůbec starost o to, že by nebyl bordel, kámo. Naprostý zmrctví od lidí, lidi dělají bordel, Smek umí pracovat s crowdem, navíc, vole, má prostě dlouho svý jméno, vole, na scéně, takže tady není o čem, kámo, ty to sleduj sám. OK, slunce, kůže, nové hlb, kůže. Jej hebká kůže, kupuju na pumpě růže, a pak potřebuju klub. Zvátě odmany jak odmany, marný lovský krás postup. Lidi co zvolil, a hnedlo to co začne čuk. Kral třeby na si si tam vědě čul. Nemůžeš zastavit ryk, nemůžeš zastavit cestu, nemůžeš zastavit cestu. Kdyby vyrážel krás, kdyby to byl.
myslím si, že Liberec je docela easy. Baby, je to easy. Jsou tady mezi námi nějaký holky? Takže kluci, nebudeme sračky a pojďme se zeptat. Jsou tady mezi námi nějaký boys? A já se chci zeptat, tak mi řekni, kde teď spíš? To vypadá, že jsi ready. To vypadá, že jsi ready. Tahle show bude easy, easy, protože na stage přichází král popu. Dostala do poslední fáze a najednou z ní vypadla ta legendární fráze. Nikdo by hodil něco na pití. Nikdo by hodil něco na pití. Nikdo by hodil něco na pití. Nebo se schovali jak pilina. Já jsem ti řekl, že si budu lít a po mě. Žádný strach. Říkala, že nehledáte vážný vztah. Na to už je pozdě. Ty pláze, ty myslí, že ty škrtá celý seznam. My mi budou šokovat, není. Tadle chvíle je umělecký dílo bez pady. Hledáme to, přitom se to děje. Dámy a pánové, toto sám
bylo pro dnešní den všechno. Díky, že jsi dorazil. Já jsem milý, užíval jsem si to s tebou a mějte se krásně, Libere! Kámo, miluju Liberec. Totálně, vole, legendary shit track. To si fakt musí, kámo, normálně doplnit knowledge. Ale v mém světě je to jasný žán, ten co čumíš pán, ten co denně haslí. Dámy a pánové, tohle to byl Culture Festival, totální raketa. Já už zítra mířím na letiště do Chorvatska, dávám si chill. Tohle byly nejšílenější dny, ty vole, v mém životě, přiletět, dát dvě shows, odletět, crazy, k tomu nějaký píčoviny autobusy, to neřeš, hlavně jsi zkoužil show, udělej bordel tady pro Liberec. A vydrž až zítra na sednu do letadla a pak spolu ukončíme hezký vlog. Měj se krásně, dobrou noc, vidíme se ráno. Ty řídíš ty mrtko, co? Vím, no. Prostě jako po ránu. Moc dlouho to neudržím, klepou se mi ruce, jsem alkoholik. Takže je druhý den po akci, hotel krásnej, Big Up, myslím, co dělali akci. Jsem rád, že to proběhlo všechno, že byl VAR. Já jsem v píču, teď pojedu na letiště a vracím se zpátky. Tak se uvidíme na letišti. Čau, tak jsme zase zpátky na letišti v Praze a letíme zase pryč, ty vole, tak se to pojď se mnou dát. Takže jsem chtěl říct, že jsem rozbitej, rozmrdaný na pláži, budu teď týden spát. Já nevím, co všechno uvidíš v tomhle vlogu, jo. Ale s Vláďou video jsme zakalili, se kterým jsme dávali drinky, se Sofianem. No to bylo prostě kam, bylo wild. To je skutečný, koho na letišti nepotkáš, ty vole. Takhle si tak jdu, zmateně. Přede mnou TK27. Žiju. Long time no see. Jsme tady zpátky na splitském letišti. Našel jsem už bus, jsem v klidu. OK, byl to jiný autobus. Takže klasicky jsem čekal, vole, špatně. Já už chci být u moře. Rozmrdaný po tom víkendu na sračku. Ha, myslíš si, že už jsem tu? Ne. Protože, vole, autobus dopadnul takhle. To jsem nečekal, že tenhle výlet z dovolený na dva festy bude takhle záživný. Autobus v píči, tak jdem pěšku. Ty kokos, finally jsem tady. Takže doufám, že jsi užil cestu Vysočinu, Liberec. A já si jdu dát to nejzaslouženější. Sleduj nás všude, vidíme se na dalších shows, vidíme se na Zrče, na tour hardtricka a já jdu dát konečně off. Měj se krásně, díky za celý vlog, že jste tady byl s náma a čau.